Provodněný den, přátelé. Nedávno jsem ve svém e-mailu zpravodaj vyhlásila soutěž, kdo vlastně se vyjádří k novinkám nebo napíše svoji zkušenost, bude zařazen do losování o tuto báječnou kabelkovou verzi kouzelné knihy. Proč kabelkovou? Je to ideální velikost, takže spolu s katalogem a ze vzorečky můžete ukázat svým přátelům, svým zákazníkům. Pro porovnání vám ukážu i původní verzi, takže vidíte, že ten formát je opravdu jiný. Obsah zůstává stále stejný, tak jak jsme byli zvyklí, máme i českou i slovenskou verzi. Takže dneska vylosuju jednoho vyherce, za kým pokutuje tato kouzelná kniha. Chvíle napětí. A vyhercem se stála Blanka Čapková. Takže Blance Čapkové gratuluju. Pokud jste přehlédli, že jsme soutěžili, tak vám doporučuji opravdu sledovat mé e-maily. Těch soutěží teďka bude více, baví vás to, baví to i mě. Takže vždycky ho projeďte. No a pokud se vám líbí tahle kouzelná kniha a chtěli byste ji taky dostat zdarma, tak vlastně ještě do konce měsíce máte docela reálnou šanci. Přečtěte si tady v mailu dále instrukce, jak vlastně vyhrát zadarmo tuto kouzelnou knihu a nikdy se nezapomeňte vždycky o ní přihlásit na můj e-mail. Přeju vám krásný provodněný den Euronou a držím pěsti při dalším soutěžení. Naschledanou.